Píče víkend, případem si trochu vyplej. Stres jinde, vnímej. Uno momento, bylo to krychle. Ale jo, ale to se snažím být vtipnej. Na sídlu předplej, te přihlídej. Jo, ještě nechcípej. Jsem jak sporna, jenom vymrdanej. Trochu vystříkanej, tak se lekej. Myslíš, že jedem? No. Ty koule smrdí medem. Prej sladký jak bebe, ale to tě sere. Myslíš, že dement? Tohle je jenom deep shit, který bude ve skladu na další rok. Pojď mi hůl klok, že nejsem sober přes rok. Tady být hořký, jak kdyby jsme byli trosky. Ty a brosky, jak z Moskvy. Nezapomeň si vyhodnit ego, ty záschlá mrtko. Právě vím, možná jsem ubrečený, jak kdybych chcíp sobě. Zaplať časem, aby byl ok. Chudej mlok, který má glok. Výstřel. Začít hovno, který ti bude srát. Brain rot, který je sick, aby to neznělo líp.